Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek, 15. října 2020 a my začneme naše putování dnes naproti proudu. Já vám přeji příjemný poslech a pustíme se do článku, jehož titulek zní Nesnesitelně hloupá propaganda. Opravdu se po nás chce, abychom to baštili? Putin není Kočner. Soudy už nejsou k odsouzení potřeba. Stupidní bajky místo důkazů. Takhle, když se ministři EU shodnou. Tři tečky. Lulina se ani tak nediví tomu, že do nás soudruzi z EU perou propagandu horem dolem, jako spíš tomu, jak hloupý je její obsah a argumenty. Státy Evropské unie se jednomyslně shodly na sankcích proti skupině Rusů, kteří otrávili Navalného. Dozvěděl jsem se z televize. Velice zajímavé. Jsem vůbec netušil, že pachatelé byli už odhaleni, usvědčeni a odsouzeni. Asi nějaký lidový polní soud, nebo co? Když je teď ta pandémie a není čas zjišťovat, kdo je kdo. To, jak je tady v podobných případech vždycky hned od první vteřiny každému jasné, kdo, co, proč a jak, mě nikdy nepřestane fascinovat. Stejně jako to, s jakou lehkostí a kolika lidmi jsou tyhle na první pohled značně chatrné a ničím nepodložené bajky, nacházející se v rovině zbožných přání, přijímány jako prokázaný fakt. Podtitulek Konspirace a propaganda. Jsem asi divnej, ale fakt, že se na něčem ministři zahraničních věcí Evropské unie jednomyslně shodli, pro mě za ta dlouhá léta v EU není žádným doporučením a už vůbec ne zárukou zjevení pravdy. Naopak, je to vždycky důvodem k maximálnímu zvýšení pozornosti, protože se pravidelně shodují na věcech, o kterých bych nikdy nevěřil, že je někdo příčetný může navrhnout, natož jednomyslně schválit a pak po mně ještě chtít, abych se nadšeně podílel na jejich realizaci. Furt se mluví i píše o takzvaných konspiračních teoriích, o tom, že to jsou jakési ničím nepodložené fantasmagorie, které šíří cizí agenti a pitomci a kterým můžou věřit jen ještě větší pitomci, nebo voliči Miloše Zemana či Okamury. Jako třeba o tom, že koronavirus je chřipečka, nebo že Evropská unie zakazuje prodávat křivý banány a žárovky, nebo že George Soros už svrhnul skoro tolik řádně zvolených vlád jako CIA. Případně, že fakt, že 11. září 2001 spadl po dvou útocích na dva baráky ještě i třetí, je drobná záhada, kterou dosud nikdo nevysvětlil. Jsem asi divnej, ale k tomu, abych už zase nadšeně vyrazil do ulic či na sítě s již notně opotřebovaným transparentem Putin je vrah, bych potřeboval něco o fous důvěryhodnějšího, než propagandu už tak nesnesitelně slabomyslnou, že by jeden brečel. Proti tomu, na čem stojí tohle nejnovější obvinění Putina a Ruska, a nejen to, jsou všechny výše uvedené konspirační teorie vzorem faktické neprůstřelnosti, logiky a uvěřitelnosti. Podtitulek Co se po nás chce? Příběh o Navalného v uvozovkách otravě, na jehož základě Západ včetně nás už zase rozšířil protiruské sankce, je přímo vzorná konspirační teorie, která plní všechny výše zmíněná kritéria na 110%. Zase, vážení přátelé, omlouvám se, všechna výše zmíněná kritéria zde má být. Bohužel ta čeština se mění, zejména právě co se týká množného čísla středního rodu. Tam většinou jsou chyby v současné době. Jde o ničím nepodloženou fantasmagorii, kterou šíří agenti, jejich poskoci a pitomci, které může věřit jenom pitomec.
Tak v této větě máme zase vyšinutí zpětné vazby, neboli anakolut, ale asi vám je to jasné, že to, které může věřit jenom pitomec, se vztahuje k tomu slovu fantasmagorie. Opravdu mám prostě přijmout za své, že Putin je úplný imbecil, protože to říkají v televizi, protože jen úplný imbecil by nařídil provést to, za co už byl nejen mediálně obviněn, ale i odsouzen. Hotové, vyřízené. Opravdu mám věřit tomu, co se píše a říká v médiích, která všechna do jednoho působí zhruba asi tak důvěryhodně, jako kdysi sovětská pravda, nacistický Felkischer Beobachter nebo československé rudé právo? Tady bych se opět ohradila, protože dávat na jednu rovinu sovětskou pravdu a naše rudé právo a nacistický plátek, to je opravdu neomalené. Ti lidé si neuvědomují, když se nechali vtáhnout do manipulace, srovnávání nebo dokonce dávání na roveň těchto režimů, takže slouží našemu absolutnímu zotročení, protože s ničím jiným, žádný jiný cíl tato srovnání nemají, nehledě na to, že bohužel, to, co psali nejspíš i v komsomolské pravdě, ale rozhodně a stoprocentně v rudém právu o imperialismu a kapitalismu, se prokázalo být naprosto pravdivým, tak já nechápu, jestli těmto autorům to nedochází, anebo jestli se to zkrátka musí, aby člověku něco vyšlo. Jinak si to neumím vysvětlit, tyto přehmaty. Přece každému už dnes, kdo má alespoň elementární znalost o tom, jak jsme žili za socialismu a jak se tady lhalo a o čem se tady lhalo, tak musí vědět, že tehdy ta propaganda nebyla ani zdaleka tak lživá, jako je ta dnešní, že naopak v mnohém byla pravdivá, jenomže my jsme tomu nevěřili. Opravdu se po mně žádá, abych nadšeně tleskal něčemu jen proto, že se na tom shodli politici, kteří by v osvícenějších časech a v osvícenějších společnostech patrně dávno chcípli hlady u plotu nebo by je pověsili pro velezradu. To je totiž to, co mě na tom štve ze všeho nejvíc, že se to po mně skutečně naprosto vážně žádá. Takže jestli můžu touto formou poprosit některého z těch svazáků, zase ze svazáků, přitom svazáci, drtivá většina z nich, alespoň v prvních dobách, skutečně a prakticky zadarmo budovali vlast a položili základy této republiky, nebo tedy ne této republiky, ale základy naší další průmyslové i zemědělské prosperity poválečné. Když už, tak by se sem hodilo slovo politruk. Ale také nebyl politruk jako politruk. To je přece jedna z těch základních lží, kterými nás už 30 let krmí a která spočívá v tom, že máme uvěřit tomu, že jsme žili v naprosto zločinném systému, kterému jsme všichni přisluhovali, že jsme tady neměli vůbec žádnou svobodu, že jsme navíc byli úplnými chudáky, kteří neměli asi co jíst a neměli v čem bydlet, tak si to dnes mladí lidé skutečně představují, nevím, co si myslí o tom, kdo tedy to tady všechno postavil, jestli si myslí, že se to najednou tady udělal pan Havel v 89. čáry máry fuk a republika byla postavená, včetně vodních děl a všech dalších továren a silnic a veškeré infrastruktury a tak dále. To je přece jedna z těch základních, naprosto základních lží, díky které jsme nyní na pokraji zotročení a co víc na pokraji zničení našeho národa. Jinak se základními myšlenkami toho článku souhlasím, proto ten článek čtu, ale asi by bylo dobré začít poukazovat na tyto, když to řeknu velmi jemně, tak nepřesnosti, kterých se dopouštějí lidé, kteří se jinak snaží formovat informační pole v tom kladném
slova smyslu, ale pokud budou v těchto důležitých věcech tak daleko od pravdy a od skutečnosti, no tak to nově formované nebo vytvářené informační pole bude opět pro kočku, opět bude zavádějící. To, co tady máme dnes, je plně srovnatelné s fašismem a svým způsobem je to horší než tehdejší fašismus, protože fašismus už to bez pochyby je. Je to horší v tom, že dnes lidé nevědí, kdo je nepřítel. Dřív lidé věděli, alespoň u nás, všichni věděli, kdo nás okupuje a co s naším národem hodlá hodný německý strýček provést do budoucna. Ale dnes to lidé nevědí a myslí si, že nepřítel je přítel a naopak. Takže s tímto bychom měli pomalu začít něco dělat, protože jsou to další nepřesnosti nebo ještě lépe lži, které se v té společnosti šíří. Jenom ještě na okraj to, co za socialismu lidi opravdu velmi otravovalo, byla ta všudy přítomná propaganda, prostě toho bylo moc. Ale těch lží tam nebylo, ani bych řekla z desetiny nebo z 5% tolik, kolik jich je dneska. A nesměřovalo to k likvidaci celé společnosti, jako to zcela nepokrytě směřuje dneska, takže chtělo by to opravdu začít rozlišovat. Vrátím se ještě jednou k té větě. Takže jestli můžu touto formou poprosit některého z těch svazáků, co budou kontrolovat tento text, zda neobsahuje nepovolené názory, white power, maskulinismus či konspirační teorie, předejte prosím tam někam nahoru vzkaz. Že nemáme nic proti propagandě, protože chápeme, že bez ní to ani v demokracii nejde, ale že opravdu moc prosíme, jestli by nemohla být alespoň o něco méně dřevácká. A taky ještě, že to neznamená proruskou orientaci nebo snad dokonce spolupráci s FSB, ale jen to, že ne úplně všichni lidi mají v hlavě totálně. Teď je tady sprosté slovo, umíte si představit asi jaké. A dobrá liberálně demokratická propaganda by s tím měla počítat, protože se jinak stává vysoce kontraproduktivní. Děkuji velice. Podtitulek jako sláma z bot. V římském právu existuje jeden institut, který by teoreticky měl být, alespoň tak bývá označován, jedním z pilířů skutečně právního státu. Jde o právní zásadu nazývanou in dubio pro reo, neboli v pochybnostech ve prospěch obviněného. Její ukázkovou aplikaci jsme například mohli nedávno shlédnout u našich slovenských sousedů, když soudkyně i navzdory enormnímu tlaku médií a jimi vytvořené společenské objednávce našla odvahu osvobodit v kauze Kuciak mafiána Kočnera. O jeho vině totiž existovaly pochybnosti, které se nepodařilo vyvrátit. A asi si všichni pamatujeme, že i v tomto případě bylo taky hned předem jasno. A to šlo o případ, kdy proběhlo vyšetřování, shromažďování důkazů a hlavně soud, protože jen ten může někoho označit za viníka. Ne novináři, ne politici, ne každý, kdo má do zadku díru. Pokud byla otrava Navalného už řádně objasněna, byly shromážděny nějaké důkazy, které nejsou k smíchu, podána žaloba a někdo ji přesvědčivě obhájil u nějakého důvěryhodného soudu, proč o tom nikde nic nečtu? Protože už to není potřeba? Už jsme tak daleko, že stačí jen vyslovit tři kouzelná slovíčka Putin, Rusko, Novičok a všichni hned začnou souhlasně přikyvovat, hlasitě žádat psovi psí smrt a vůbec se chovat jako postavy z budovatelského románu Marie Pujmanové. No opět, vážení přátelé, už to radši nebudu komentovat. No tak já teda říkám, že to potřeba pořád je. Pořád je třeba vinu dokazovat přesvědčivě a bez pochybností, předkládat důkazy a ne dementní bajky, ze kterých na stohonů táhne politika a tajné služby.
i tomu Putinovi, jehož jedinou skutečnou vinou je, že si drze dovoluje stavět zájmy Ruska na první místo a nerozdal ho západním korporacím. A proto taky říkám, že na rozdíl od ministrů zahraničí Evropské unie, českého senátu a novinářů, kteří mají jasno, já mám o celé té kauze stále pochybnosti velké zhruba jako Himaláje. Něco takového, takové to bláboli, jaké slýcháme dnes a denně, například, to je opravdu zářný případ a příklad novičok, no to by si byli bývali v životě nedovolili za socialismu. Takhle drze, takhle hloupě lhát. A že jsme nesměli říkat, co si myslíme, no pravda je, že asi nebylo vhodné, aby někdo vtrhl na schůzi KSČ a tam jim všem vysvětlil, co jsou zač. To skutečně by pro toho člověka bylo nedopadlo dobře, ale jinak lidé mohli říkat prakticky, co chtěli. Nikdo je nešmíroval. Možná nějaké ty domovní důvěrnice, ale víte, vážení přátelé, já tedy ze své vlastní zkušenosti jsem se nikdy s ničím podobným nesetkala. Ale hovoří se o tom velmi frekventovaně, a to zejména samozřejmě po roce 89. Dneska mají o každém z nás miliony bajtů záznamů. O nás, o všech vědí úplně všechno, do čeho jim vůbec nic není. Takže porovnávat dnešek se socialismem, to je opravdu směšné. Ale s tím, že je to velice nebezpečné, co se dneska děje, s tím rozhodně souhlasím a jak říkám, proto jsem také ten článek vybrala, protože je nutné na to neustále poukazovat, jelikož se skutečně rozmáhá to, že se odsuzují dopředu lidé nebo dokonce celé státy, aniž jsou k tomu třeba jakékoliv důkazy. Čili opět vítejte ve fašismu. Jo a ještě, kdy to bylo, kromě 50. let, ty jsem nezažila, ale citlivá ta situace z hlediska kritiky vůči KSČ a vůbec vedení státu byla pochopitelně zejména po roce 1968. No a co se děje dnes s hodnocením událostí v srpnu 1968? U mnohých z nás začínáme to všechno přehodnocovat, že tím neomlouvám jakékoliv přehmaty nebo surovosti, nespravedlnosti, které se tehdy děly bez pochyby. Ale nedá se to vůbec srovnat s tím, co se děje dnes. A především, co se s nejvyšší pravděpodobností nejspíš dít bude. Protože to všechno teprve začíná. Další článek je také z protiproudu ze včerejška a napsal jej pan Petr Hájek. Lžou nám ráno, v poledne i večer. Válka? Ne. Převrat. Fialová paměť a Ježibaba za oceánem pokřikují na sebe hluší s němými. Nenechme se zbláznit, chce to klid. I v naší ulici bude zase veselo, možná i svátek. Petr Hájek upozorňuje, že stále stupňovaná politická hysterie už dávno nemá s covidem nic společného a doporučuje trochu poodstoupit a zachovat si zdravý rozum. Covid, povodně, sněhová kalamita. Země je napůl ochromená vládními opatřeními proti šíření nákazy. A do toho se ozve z opozičních lavic sněmovny, přesně řečeno od Petra Fialy, ODS. Premiér a lídr ANO Andrej Babiš ztratil schopnost řídit vládu a stát a proto by měl kabinet po skončení nouzového stavu požádat sněmovnu o důvěru.
Připomíná to jistou paní Pelosiovou, šéfku trumpovské opozice v americkém kongresu. Také tvrdí, že prezident Trump po rychle a bezproblémově prodělané nákaze ztratil schopnost řídit stát a měla by se prý ustavit komise, která by jeho fyzický a psychický zdravotní stav prověřila, čili ho sundala, aby nesměl zvítězit. Necelé 3 týdny před volbami. Ostatně proběhnou právě v okamžiku skončení našeho nouzového stavu, takže nás v něm amíci dosti pravděpodobným povolebním chaosem asi jen vystřídají. Tihle blázniví levičáci, zase záměrné, nebo nedokážu si vysvětlit, že by pan Petr Hájek neměl přehled, dehonestování slova levice. Levice, vážení přátelé, tady vždycky byla proto, dokud byla skutečnou levicí, aby hájila zájmy pracujících. Čili nejen dělníků a rolníků, ale vůbec pracujících lidí. Dnes tady žádnou levici, skutečnou levici, nemáme, ale pokud s ní ztotožňujeme ten hnůj z demobloku a podobně, tak to je opravdu napováženou, protože tím vlastně ti lidé říkají, že nikomu nejde o to hájit zájmy obyčejných lidí, když říkají, že ti, kteří je nikoli od nepaměti, ale někdy od 19. století hájit začali, tak že byli špatní. A to říkají nepřímo tím, že ty dnešní s nimi nejen srovnávají, ale hážou na jednu hromadu. Tak ještě jednou, tihle blázniví levičáci, kteří se nikdy nedokážou smířit s volebními porážkami, jsou vždycky stejní, jak trefně poznamenal jeden z diskutujících na iDnes. Paní Pelosiová, která překročila 80, se dožaduje, aby jiný mladší důchodce, pan Trump, už nemohl vládnout. A proto chce, aby vládl ještě starší důchodce po plastických operacích, zřejmě pan Biden. Konec citátu. U nás je to v podstatě stejné, píše pan Hájek. Namísto snahy o sklidnění již bez tak napjaté situace chtějí hnát fialový v závorce smíchání modré s rudou zemi do úplného chaosu a v něm se pokusit uchopit moc, jakkoliv jen ne prostřednictvím regulérních voleb. A hlavně, krizový stav země je jim úplně fuk. Vidí jen své malé zájmy o velké peníze. Podtitulek: Tajvanec to jistí. Zatímco však v amerických volbách jde o hodně i zbytku světa, u nás si na ně počkáme ještě rok. Tedy pardon, jedny vlastně také právě proběhly. Ve druhém kole se o třetinu doplnil nově stav trafikantů v Senátu. Komora, která podle zájmu voličů zajímá veřejnost dokonce ještě méně než zcela zbytečné kraje, se nyní oddala směšnému politikaření. Nejvíc soudruhy vzrušuje, kdo bude v jejím čele. Kvůli tomu emigrovalo pár senátorů. Nejde o překlep, oni jen sanují svá ega a peněženky na náš účet. Čili emigrovalo pár senátorů TOP 09 od stanařů k ODS. Formálně proto, aby mohli mít svou umírající značku na vizitkách klubu, nyní ODS pomlčka TOP. Fakticky, aby mohl zůstat Tajvanec z ODS v čele této podivné zavirované tlupy. Je opravdu fascinující, jak u nás může vzniknout v uvozovkách demokratická legitimace senátora. Některým stačilo k 6letému bezpracnému luxusnímu životu něco kolem 4000 hlasů. Těm nejvýkonnějším kolem 14 tisíc. Proti milionům, kteří volili Babiše a Zemana, je to přímo výsměch. Ale už hlásí, že jsou tu právě proto, aby dva dominantní obry naší politiky torpédovali.
Předseda stanařů Vít Rakušan to dal najevo slovy, že sněmovnu podle něho ovládá populistická většina a prezident Miloš Zeman neplní svou roli a rozděluje společnost. Takže se teď do toho dají ti, které legitimizuje pár tisíc kavárenských povalečů proti milionům voličů vládních stran a prezidenta republiky. S vlajkovou lodí mediální kavárny v zádech, Česká televize, Český rozhlas, jim to určitě půjde nacvičeným způsobem. Vlastně právě kvůli tomu je političtí trpaslíci, obvykle se skrývající ještě v nejrůznějších obskurních v uvozovkách koalicích, do trafikantské kolonie nominovali. Teď je zase budeme vídat denně na obrazovkách a slyšet z éteru, jako by byli obrům rovnocení, ale rozhodne, až skutečně opět promluví volič. A stejně je tomu se současným blázněním kolem korony a koruny. Podtitulek Fialová paměť. Petr Fiala, tupohlavý vůdce havlistického uskupení, které v uvozovkách ukradlo kdysi skvělou značku ODS, teď burcuje. Je nepřijatelné, aby zemi dále vedl premiér, který je osobně zodpovědný za současný zoufalý stav a zjevně neví, co s tím dělat. A že prý, pokud vláda o důvěru nepožádá, vyvolá hlasování o vyslovení nedůvěry. Je to pochopitelně jen směšnost, protože na něco takového nenajde ve sněmovně hlasy a dobře to ví. Jde mu jen o to přilít do doutnajícího chaosu ještě trochu benzínu. Právě tak, jako zmíněná Pelosiová. Globalistická internacionála vždy hraje podle stejného mustru. Tenhle chlapík s charizmatem mokrého hadru ještě přede dvěma měsíci mluvil přesně opačně, když navrhovaná zpřísnění vládních opatření stejně v uvozovkách charizmaticky kritizoval jako nesmyslná a zbytečná. Není žádný důvod pro to, aby se plošně zaváděly roušky. Toto říká řada odborníků. Čísla jsou pozitivní. Nejde o počty nakažených, ale o počet lidí, u nichž má onemocnění vážný průběh. Jde o smrtnost. Všechna tato čísla jsou lepší a lepší a vláda přichází s plošným opatřením, které všechny otravuje. Takže se ptám, proč? Komu to slouží a čeho tím vláda chce dosáhnout? Ochrany zdraví určitě ne, pronesl ještě 21. srpna. Podtitulek: O co se vlastně bojuje? To je vlastně záhada, píše pan Hájek. O koronu asi ne. Ta je mezinárodně řízená, takže naše vláda, stejně jako v podstatě všechny ostatní ve světě, dělá jen to, co podle předepsaných pravidel musí. Byli jsme spolu se zeměmi V4 příliš v uvozovkách nedotčeni, takže k nám v letní pauze importovali patřičné zásilky. Jak přes naše turisty, tak přes jejich v uvozovkách turisty. Katastrofa předčasně otevřených hranic je skutečně jediným v uvozovkách proviněním, kterému se ovšem Babiš nedokázal ubránit. Jasně, že by to k nám dostali i jinými cestami, ale ne tak masivně. Jenže řev, který by kolem toho spustila zdejší pátá kolona Bruselu, by premiér stejně neustál. A bylo před volbami. V podstatě tak celá situace na pohled nemá řešení. Kdyby vláda na jaře neuvolňovala, hlasovalo by se o nedůvěře kvůli tomu, stejně jako se teď má hlasovat z důvodů opačných. Veřejnost se už pod mediálním bombardováním z obou táborů opět hezky rozdělila na dva víceméně stejně silná v uvozovkách družstva, jako vždy. Je to málo, volají první, zavraždíte spoluobčany, pokud ještě nepřitvrdíte. Je to příliš, oponují druzí. Rozvrat hospodářství kvůli něčemu, co fakticky neexistuje, je trochu drahý špás.
Do vězení s popírači v době nouzového stavu volá na adresu ex-prezidenta Klause i v uvozovkách obojetník Ondřej Neff. Je to prý stejné jako krást za nouzového stavu v Sámošce. Prostě už všem opět tradičně kape na karbit. Podtitulek Hluší a němí. Ani jedna strana se přitom příliš nezabývá klíčovými otázkami, ignoruje je. Přitvrzovači nikdy neodpovědí na vznesené otázky po sporné vypovídací hodnotě PCR testů či celkové úmrtnosti, která se od minulých let nijak neliší, dokonce je nižší. Není to taková záhada, pokud připomeneme třeba zkušenost starou několik let, kdy několikaměsíční stávka části kalifornských nemocnic snížila úmrtnost o 30%. Ale ani strana v uvozovkách popíračů nezodpoví, proč v nemocnicích i na jipkách skutečně přibývá lidí s těžkým průběhem. A opravdu začíná scházet zdravotníků, kteří umějí obsluhovat dýchací přístroje, protože pokud s nimi zacházejí diletanti, spíš pacienty pozabíjejí, viz příklad New Yorku. No, přátelé, a to je to, co ale vlastně nevíme, jak je ve skutečnosti. Já se omlouvám, ale já nemám důvod věřit jakýmkoliv číslům, která jsou uváděna s výjimkou těch statistických čísel ze statistického úřadu, která uvádějí celkovou úmrtnost. Jak mám vědět nebo zkontrolovat, jestli je fakt pravda, že přibývají pacienti s těžkým průběhem, jak mohu zkontrolovat, jestli opravdu chybí zdravotnický personál? Prakticky nijak. Jako píše se to, říká se to. Ale to se také říkají jiné věci a potom celková situace, například právě lidí, kteří zemřeli, tak ta situace, ta čísla vůbec nevypovídají o jakýchkoliv problémech. A dnes pan Babiš opět hovořil o tom, jak jsme na tom špatně, zdravotníci nestíhají, máme jich málo, Němci nám slíbili pomoci. A mě říkal kamarád, který byl v nemocnici v Krči, že se mu zdálo, že je tam méně lidí než jindy, chodí tam poměrně často se svým tatínkem. No tak vyznejte se v tom a věřte něčemu. Já neříkám, co je nebo není pravda, jenom říkám, že ta čísla vzbuzují pochybnosti, no a když jsou soustavně prapodivně interpretována, tak potom vyvstane samozřejmě i pochybnost o původu těch čísel. Prakticky jediné číslo, kterému asi můžeme věřit a kterého se můžeme chytit, je to, kolik lidí umírá, celkově umírá, nikoliv kolik jich umírá na covid, když se u nás nepitvá. Jediné, co je jasné, je, že se něco děje, z nějakého důvodu, který nám vůbec nemusí být sdělován a že se nejspíš na něco připravujeme. Teď ještě, než půjdu dál, tak nová informace. Šéfka Evropské komise Leyenová opustila summit Evropské unie, je v izolaci. No, přátelé, to je úplně směšné. Politička oznámila, že odchází do izolace, protože přišla do kontaktu s člověkem nakaženým COVID-19. Oni jednají, jako kdyby je objal a políbil a ještě s nimi tancoval, nebo já nevím, co dělal člověk nakažený leprou, z kterého při každém pohybu upadne kus masa. Mimochodem teď mě napadá, že dozajista existují klany, kterým by se mohlo hodit, kdyby paní Uršule nebylo dobře, nebo dokonce i něco ještě horšího, ale pravděpodobnější vysvětlení bude, že ji potřebují uklidit. Uvidíme, něco se děje, vážení přátelé. Pojďme zase zpátky k článku Petra Hájka.
Pokračuje tak a zesiluje dialog hluchých s němými. A to je asi ten nejvážnější problém a také nejpřesnější charakteristika současného stavu. Nikdo nemá chuť ani zájem začít se racionálně bavit s druhou stranou. COVID-19 se stal tím, čím byl od počátku vyroben. Uměle rozšířen a plánován politickou jadernou zbraní. Nejsme ve válce, jak tvrdí hlavní média a mnozí politici. Ve skutečnosti sledujeme a jsme jako bezmocné křoví účastníky přímý přenos pokusu o převrat, který má na poslední chvíli udržet globalisty u moci. Jenom opět upřesním, nikoli globalisty, ale americké státní elity. Ať to stojí cokoliv, lidské životy na místě posledním. Barevné revoluce nepomohly, tak se to muselo udělat od podlahy ve všech státech současně. Ano, s největší pravděpodobností je očekáván nějaký finální a nejspíš velmi tvrdý nebo silný nápor amerických státních elit, protože zatím skutečně, alespoň co víme nebo vidíme kolem sebe, tak ta situace, kritičnost té situace neodpovídá voleným opatřením. Takže možná má naše vláda a i další vlády mají zprávy o tom, že se může něco velmi nepěkného stát, jak u nás, tak i v celé Evropě. A potom to všechno má logiku, protože pokud se něco chystá, tak čím méně lidí je v ulicích, tak tím je větší pravděpodobnost jednak zabránit různým typům útokům, dokonce i kdyby to byly útoky biologické, pochopitelně ne všechny, protože když někdo otráví vodu, no tak to okamžitě jde do mnoha domácností, ale nikdy ne do všech. Čili izolování lidí tímto způsobem by vysvětlili důvody tohoto typu. To zcela nepochybně. Znovu opakuji, že netvrdím, že se něco takového děje, ale všechno nasvědčuje tomu, že situace ve světě se zostřuje a to není nikterak divné, když si uvědomíme, že za 3 týdny budou v Americe volby a že všechny ty kreatury z amerických státních elit se skutečně třesou, protože jim už nejde jenom o moc, ale jim jde i o to, že někteří z nich budou odhaleni a budou souzeni za své hrůzné činy, trvající často celá desetiletí. A do toho teď uklizená Uršula, anebo naopak má být Uršula využita americkými státními elitami jako oběť nebo jako rozbuška svého druhu k něčemu. Kdo ví, uvidíme, musíme počkat. Podtitulek: Chce to klid. Obecně lze říci, že platí v uvozovkách pravda obou stran. Teď jen jde o to, v jakém poměru. Nákaza tu je a umí se u zhruba 5% lidí projevit jako vážná nemoc. U skupin jejichž zdraví není až tak jako tak v pořádku. Může dojít ke komplikacím, dokonce smrtelným. Tak to chodí ale se všemi chorobami způsobovanými viry či bakteriemi. Na něž už ostatně antibiotika rovněž přestávají často působit. Jen to zatím nikoho nezvedalo ze židlí. Na politických záměrech, které k vytvoření nákazy vedly, parazituje mocný farmabiznis. Největším nebezpečím jsou pak chystané vakcíny, vlastní smysl tohoto podniku. Současně myslím si, že vakcíny nejsou vlastní smysl podniku. Vlastní smysl podniku je oslabit zdraví lidí a očipovat lidi. To, že se na tom někdo napakuje, to je zcela vedlejší. Současně je jasné, že nápady jako celoplošné testování veřejnosti jsou čirou fantasmagorií a že důsledky všech omezení, hospodářské, politické i zdravotní, budou daleko přesahovat deklarovaný záměr uchránění zdraví a životů části populace. Nemluvě o tom, jak jsme zde již několikrát připomínali, že i skeptičtí epidemiologové,
chudák, vyznamenávaný a pronásledovaný v uvozovkách plukovník Smrt Primula na prvním místě, tvrdí, že nákaza bude na jaře minulostí. My tvrdíme v květnu, on v červnu. Ten půl rok snad vydržet ještě dokážeme. Určitě, pokud konečně reinkarnujeme osvědčenou tezi, že to chce klid, že se nic nejí tak horké, jak se uvaří, nebo řečeno protiproudní terminologií, že žádný lidský plán nikdy stoprocentně nevyjde. Tyto plány jsou spíš nelidské, tedy řekla bych, ale jinak souhlas. Chce to prostě méně sledovat televizní zpravodajství nebo číst noviny a weby kavárny, chovat se rozumně a ohleduplně vůči okolí. Na druhé straně občanská neposlušnost vůči vládním nařízením je nejen pubertálně směšná, ale může být současně tragická. To ať si hrají fialové gardy, jednou tak, zítra naopak, než definitivně zahynou i bez covidu. Tady to je složitější otázka, protože není možné do nekonečna následovat cokoliv, co si někdo vzpomene, ale v tuto chvíli s tím souhlasím, protože je tady evidentně velice citlivé období těch 3 týdnů do voleb před námi. Tím nechci říct, že po volbách bude klid, nebude, ale teď zřejmě, domnívám se, budou i nějaké náznaky, zprávy, anebo to prostě dá logika věci, že ta situace se může kdykoliv nějak vyostřit, protože americké státní elity opravdu jsou zahnány naprosto do kouta a dá se asi čekat, že se ještě pokusí kopat, konec konců kopou pořád. Máme tady Náhorní Karabach, Bělorusko ještě není uklidněné a do toho problémy v Kyrgyzii, čili jak je vidět, tak oni teď do toho boje vloží úplně všechno. Tam bych hledala, samozřejmě bez záruky, je to jenom můj názor, důvody některých těch poměrně tvrdých opatření, která ovšem se neužívají jen u nás, ale prakticky v celé Evropě, což opět není divu, protože především Evropa a její obyvatelstvo je určeno k likvidaci, respektive nejprve k postupnému chudnutí, anebo tak nějak ono se to bude všechno zřejmě podle těch plánů vzájemně prolínat. Stále je šance, že tyto plány nebudou naplněny zcela v duchu toho, co psal před chvílí pan Hájek, že žádný plán nikdy stoprocentně nevyjde. Podtitulek Zlým k dobrému. Něco to je a umí to být i nebezpečné. Kdokoliv by byl ve vládě, musel by jednat plus minus stejně jako Babiš a jeho parta. Jsme-li součástí bruselského v uvozovkách koncernu, nemohl by jednat po svém. Stejně nebezpečné je však panikařit. Spíše se připravovat na důsledky, především hospodářské. Mladý Václav Klaus právě kdesi pronesl, že státní rozpočet už není. To je prostý fakt. Zbývá k němu podotknout, že se přesunul do Bruselu. Pokud máme vůbec po téhle v uvozovkách epizodě dál existovat, zbývá pouze jediná cesta, britská. Povodně, sněhové i virové kalamity tu byly, jsou a budou. No co už, jak říkají Ostravaci, jen ta Pelosiová je přece jen nechutná novinka, ale on si s ní Trump nakonec poradí. Ostatně soudím, že Czechzit bude hlavním nezamýšleným důsledkem tohoto šíleného experimentu globalistických elit, v němž se teď trochu zbytečně plácáme jako ty příslovečné nudle v bandě. Chce to trochu poodstoupit a s dalekohledem dospělých pátrat po paprscích naděje. Jsou tam, protože také platí, že všechno zlé je k něčemu dobré.
Já také myslím a zároveň i doufám, že se bude V4 oddělovat od Evropské unie, nebo nevím vlastně, jestli doufám, protože ono stát se součástí Mezimoří pro nás není žádná výhra a bohužel se obávám, že jakékoliv oslabení naší republiky nejen v oblasti hospodářské, ale i z hlediska zdraví lidí a máme na mysli nejen zdraví fyzické, ale pochopitelně i zdraví duševní, které určitě ta duševní pohoda nebo alespoň určitá stabilita, kterou snad lidé dříve před rokem zhruba ještě měli, tak pochopitelně bude klesat, protože a o tom se stále nikde téměř nemluví. Vážení přátelé, v tuto chvíli už musí být 10 000 lidí, kteří jsou v naprosté pasti. Představte si, že jste pracovali jen tak, úspory jste neměli skoro žádné a nyní jste bez práce. Bez práce může být jeden z živitelů rodiny nebo i oba. Spousta lidí žije solo. Nejhůře na tom budou samozřejmě ženy, které jsou sami s dětmi a tak dále, ale ta situace ekonomická našich občanů, obyčejných lidí se musí rapidně zhoršovat, i když možná v tuto chvíli ještě lidé pobírají nějaké podpory a možná ještě mají nějaké zbytky úspor, ale myslím si, že už mnoho z nich si sahá na úplné dno a bude to pokračovat, protože celý cestovní ruch a všechno, co s ním souvisí, to znamená oblast pohostinství a vůbec oblast služeb, půjde, když ne úplně ke dnu, tak rapidně dolů, protože první, co lidé budou ze svých rozpočtů škrtat, budou věci takzvaně zbytné, to znamená služby. A o tom se prakticky vůbec nikde nepíše. A nebo minimálně. Podíváme se na hlavní zprávy, na článek z dneška. Velký reset, nebo co na nás chystají na Světovém ekonomickém fóru. Žádná konspirace, už nic netají, mají to na webu a propagují to. Jeden ze zakladatelů a šéf Světového ekonomického fóra Klaus Schwab říká zde, tady je odkaz, že COVID je historický moment, abychom změnili svět. Potom tam říká mluví množství vážených panáků typu princ či šéf nějaké jiné světové instituce, něco ve smyslu, že máme okno příležitostí změnit celý svět, máme hledat svoje místo ve společnosti, musíme změnit všechno. Celé je to plné žvástů o zelené ekonomice, ekonomické nerovnováze, stimulech v ekonomice. Podobá se to nepodařené reklamě v TV shopu. Hlavním motivem jde změna a ti z vás, kteří máte něco dělat pro změnu, začněte makat a vy, kteří k tomu nemáte nic, tak se přizpůsobte. Tady můžete najít tento jejich nádherný plán. Já o tom vím, o těch stránkách, tak je přes víkend prostuduji a snad se mi podaří vám přinést nějaké podrobnější informace. Pokud jdete do těch malých nápisů okolo, tak zjistíte, tady je takové kolo, kde jsou jednotlivé nějaké body nebo oblasti, tak zjistíte, že to nedává absolutně žádný smysl. Například Shaping the Economic Recovery, tvarování hospodářského oživení, chtějí dosáhnout přes LGBTI inkluzi, Green New Deal, Human Rights, takže přes lidská práva, asi lepším dodržováním lidských práv, Inclusive Design, inkluzivní design, to ani nevím, co je, píše autor článku, Corporate Governance, řízení společnosti korporacemi, nebo
to je těžko říct, anebo řízení těch korporací. Nebo systematic racism, asi odbouráním systematického rasismu. Asi tomu nerozumím, ale jak tyto body mohou jakkoliv pomoci zrychlenému ekonomickému oživení? Nebo využití čtvrté průmyslové revoluce chtějí dosáhnout přes drony, pak digital identity, čili přes drony, digitální identitu a řízením internetu. Je to skutečně udivující, co tam píší, a doporučuji se na to podívat do detailu. Podívat se na to, co tam plánují, abyste pochopili, co to vlastně všichni mluví za hlouposti. Kromě toho definují jakousi covidovou akční platformu ve formě Davoského manifestu, který můžete najít zde, a zase je zde uveden odkaz. Co je zde zajímavé, je to, že tu definuje takzvané Corporate Global Citizenship, korporátní celosvětové občanství, a zároveň zde píší, jak se mají jednotlivé společnosti chovat. Ty katastrofické filmy o tom, že národní státy zaniknou a nahradí je jen korporativní zájmy, nám zde nabízí už nikoli jako fikci, ale přímo formulují první rámce pro jejich fungování. Zaměstnatelnost lidí má být podpořena tím, že si lidé konstantně budou zvyšovat kvalifikaci a nabývat jiných schopností. Všechno ostatní je malováno pěknými barvami, ale přesná definice ničeho tam není. Například co s lidmi, kteří si konstantně nemohou zvyšovat kvalifikaci a nabývat nových schopností. Jak se máme spolehnout na korporace, když víme, jak už teď jednají s vlastními lidmi? Kde je svatý grál demokracie? Už i tu vynechávají a mluví jen o korporativismu. Vysvětlující článek k tomu, proč potřebujeme Davoský manifest, je zde. Ani nebudu rozepisovat nic o tom, začíná děkováním Gréte Thunberg. Myslím, že tím jsem řekl všechno. Zavedení těchto hloupostí by vedlo k likvidaci ekonomiky, jak ji známe. Zničí to služby a výrobu, které vůči zahraničním korporacím ještě tak nějak jakž takž máme. Vytvoří to masivní inflaci a centrální banky budou tlačit tuny dalšího a dalšího oběživa, čili tisknout, ale oni už to podle mě tisknout nebudou. Dokonce nedávno se objevila zpráva, že Fed už nebude tisknout nové peníze. Takže je jasné, že tady bude snaha postupně přejít pouze na bezhotovostní styk, myslím si. Řeknete si, že tyto hlouposti se vás netýkají a nemusíte o nich ani vědět, ale vždyť toto je plán, který distribuují pro naše politiky, kteří jsou jenom jejich loutkami v jejich rukou a tlačí je do toho, aby tento plán naplňovali. Účastníci takovýchto akcí nebo podniků jsou i majitelé televizí, jejich zpřízněné strany, kteří potom ve svých relacích nám tlačí tyto věci do hlav a nebude se jim možné vyhnout, pokud budete se dívat na televizi. Kolik pak to máme televizí vlastněných slovenskými majiteli? Jak se to změnilo, nebo jak se změnilo vysílání RTVS po volbách 2020? Proč je slyšíme nebo posloucháme stále dokola mluvit to samé nebo říkat to samé? Pokud se nic nezmění, tak toto budou témata, o kterých budeme poslouchat v budoucnosti dokola na místo Kuciakády, Kuciakiády, Kočneriády nebo covidu, nebo jako doplněk k nějakým jiným lokálním výmyslům. Vždyť
si jistě vzpomínáte na Grétku, jak se nám pomalu vetřela do televize nebo na mnohá jiná témata. Je pravda, že toto je jen jeden nástroj řízení, jak změnit společnost. Takovýchto organizací je i na celosvětové úrovni víc. Co nakonec bude výsledkem války mezi miliardáři a těmi mocnějšími, uvidíme už během následujících 2 let. Tak či tak, podle všeho jsme pro ně méně než zvěř, nebo tedy než zver, takže než zvířata, hnaná na porážku. Ale jsme, končí tento článek otazníkem. Ano, je to tak, bohužel, a optimismu v celé věci nepřidá ani vystoupení pana Primuly z úterka, které opravdu bylo zaranžované tak, že vzbuzuje v lidech velice, velice tísnivé pocity a domnívám se, že zcela oprávněně bylo to celé naaranžované jako smuteční obřad a člověk si to může vyložit všemi možnými způsoby, například jako, že se pohřbívá Česká republika a samozřejmě i jinak, ale to si necháme někdy na příště. Vážení přátelé, já bych chtěla skončit přece jenom alespoň trochu optimisticky, protože je tady světlo na konci tunelu vedle té strašlivé koncepce a plánů těch takzvaných elit. Je tady dnes naštěstí koncepce lidskosti a spolupráce mezi státy a národy, v jejímž čele stojí Rusko. Jsem na 100% přesvědčená, že tato koncepce vyhraje, že se prosadí, ovšem mezi tím zažijeme asi poměrně těžké časy. Tak já vám všem do těchto časů přeji pevné nervy a jak psal pan Hájek, chce to v první řadě zachovat klid. Pěkný večer.